Představte si, že můžete brázdit cizí světy s nepřátelskými obyvateli a drsným prostředím a nesetkat se s žádnými hrozbami pro vás ani pro vaše blaho. Randy Kramer hovoří o technologii avataru, která přenáší vědomí operátora do synteticky vytvořeného těla, které je ideální k tomu, aby se v nich dařilo žít v takovém prostředí. Randy více než lidské zkoumání jiných světů odhaluje, že mimozemské bytosti používají tuto technologii k tomu, aby mezi námi žili neodhalení po celá staletí. Emery, řekl bys, že převzít kontrolu nad těly různých druhů je jak učit se řídit nové auto, protože si uvědomuji, že těla nejsou stejná. Pokud jde o prsty, ruce, pohyby kloubů, může mít další věci. Ocas, vysvětli to. Je obtížné se to hned naučit? Randy, je to složité. Určitě existuje tréninkové období, které budete muset absolvovat, využíváte-li formu biologického dronu poprvé. Máme proto možnost vytvořit překážkovou dráhu, která může změnit gravitaci, změnit prodyšné prostředí tak, aby odpovídala všemu, co je zapotřebí pro každou biologickou bytost. Takže na teleportaci něčeho, co pochází z gravitace, planety, která má 2,5G a dýchá se tam metan, si můžete nastavit překážkovou dráhu tak, aby gravitační deska vystřelovala na 2,5G a mísila plynné prostředí tak, aby bylo prodyšné. Potom přejíždíte překážkovou dráhu tolikrát, dokud ji nepřejedete celou, v závislosti na těle, které používáte. Takže ano, musíte se znova naučit, jak chodit, jak stabilizovat svoji gravitaci, jak stabilizovat horní část těla, jak ji snížit, jak se pohybovat. Podle toho, kolik máte prstů na nohou a rukou, to ovlivní způsob, jakým věci uchopíte, i způsob chůze. Gravitace je opět zajímavá věc, takže i v těle určeném k pohybu ve 2,5G je stále podivné pohybovat se ve 2,5G. Cítíte se tedy těžší, ale také se cítíte jako v silnějším těle, ale necítíte se stejně jako v tom těle při 1G. V tomto těle je tedy jiný smyslový zážitek a vyžaduje to trochu tréninku, než budete připraveni k nasazení na misi. Před nasazením do nové formy biologického dronu jsme tedy obvykle strávili nejméně 50 nebo 60 hodin tréninkem. Kdyby to bylo něco, co jsme dobře znali, pořád bychom strávili nějaký čas cvičením, abychom se ujistili, že dostaneme průkaz, že jsme připraveni k nasazení. Ale ano, je to dost zvláštní zkušenost a to říkám jako někdo, kdo už zažil spoustu zvláštních zážitků. Emery, je to tak? Řekni mi trochu o lingvistice, protože hlasivky jsou odlišné a také jsem slyšel, že očima vidíte možná mnohem víc různých spekter než běžně. Slyšel jsem, že abyste toho dosáhli, musíte projít speciálním testováním a školením. Nebo mají nějaké hlasové zařízení, které vám umožní mluvit a rozumět jinému jazyku. Randy. Takže tady má mozkové rozhraní, protože je spojeno s fyzickým tělem dronu takovým způsobem, že je navržen k jeho interakci. Tlumočníka. V podstatě bere všechny informace z mého mozku do mozkového rozhraní a poté je přeloží. Takže je tam skutečně dobrý
překladač jazyků. Takže jsem mohl myslet pouze anglicky a biologické tělo bude mluvit jazykem, k němuž je fyzické tělo toho druhu náchylné. Protože rozhraní mozku má schopnost automaticky jej přeložit. To samé se zvukem. Budu tedy slyšet, jak někdo mluví něco v určitém jazyce, a to je okamžitě přeloženo do angličtiny v tom, co slyším ve svém mozku. A pokud jde o smysly, ano, můžete mít oči, které vidí jinak v elektromagnetickém spektru. Existuje tedy určitý čas na přizpůsobení se čichu, zraku a sluchu. Můžete slyšet ve vyšších a nižších registrech. Můžete mít delší a hlubší vidění. Podle toho, jak tyto oči pracují, můžete vidět infračervené, ultrafialové a rentgenové kosmické záření. A tak se tomu musíte přizpůsobit. Nevím, jak to jinak říci, ale může to být trochu podivné, když najednou slyším a vidím všechny tyto další zvuky a věci, které bych běžně neslyšel ušima nebo neviděl očima, protože biologický dron tohoto konkrétního druhu může mít opět zorné pole širší než elektromagnetické spektrum. S tím tedy třeba provést nějaké úpravy, ale může to být velmi zajímavé. Emery. Také jsem slyšel, že musíš trénovat se speciálními zbraněmi pro ten somatický typ těla, který je vhodný pro dané tělo. Dokonce jsem slyšel, že jsou nějak fyzicky zarovnány s tělem, jako by byly implantovány do těla. Je to pravda? Randy. Někdy. Obvykle, pokud se prezentujete jako odlišné biologické tělo, budete pravděpodobně chtít použít zbraň, která by byla viditelná v ruce toho tvora. Takže pokud jste na jiné planetě, pravděpodobně budete chtít mít zbraň, která se používá v tomto planetárním systému, namísto toho, abyste měli dýku a zbraň v těle mimozemského drona, díky kterým by bylo zřejmé, že něco zde nepatří. Budete chtít, aby to bylo stejné jako jejich kultura. Ale kvůli problémům s koordinací ruka-oko, ano, někdy existují pevně zapojené implantáty a věci, které se pojí, takže získáte lepší zaměření, lepší výstřel, protože ani při tolika hodinách trénování střelby to nebude stejné jako počet 1000 hodin, které jsem procvičil s railgunem nebo s plazmovou pistolí. Vloží to zbraň do mé ruky, ale neměl bych stejný počet hodin zkušeností a nebudu mít takovou přesnost jako obvykle. Implementace vylepšeného technologického rozhraní k dosažení větší přesnosti je tedy naprosto potřebná věc. Emery. A kdo používá tento druh technologie? Randy. Nejvyspělejší vojenské jednotky ve skrytých činnostech vojenského vesmírného programu. Nešlo o technologii, ke které jsem se přiblížil, dokud jsem nebyl v jednotce speciálních sil na palubě Farragutu, což je vůz na nasazení operací speciálních sil, které má jedny z nejpokročilejších technologií, jedny z nejkvalitnějších a nejzkušenějších. Byla to tedy jedna z nejvyspělejších technologií, nástrojů a zbraní, jaké jsem kdy viděl nebo použil. Je to izolovaná technologie, k níž máme jen omezený přístup a vzhledem ke specializaci, používání a aplikaci této technologie nejde o nic, co by se používalo na úrovni námořnictva.
Je to velmi specifické pro určité týmy, určité lodě, určité jednotky speciálních sil. Emery, když tě Mission Command kontaktuje s tvými rozkazy, Randy, co určí, jestli pošlou toho 3D Randyho, nebo jestli tě dají do avatara? Kdo dělá toto rozhodnutí a proč? Jaké by byly rozhodující faktory pro tuto misi? Randy, taktičtí důstojníci jsou ti, kdo rozhodují. Tato rozhodnutí jsou založena na jakémsi výpočtu, pokud jde o riziko a užitek, a to, jaké riziko představuje, že pošleme osobní tělo v bojovém obleku, a to v porovnání, do jakého rizikového faktoru posílám dálkově ovládaný dron, když ho ovládám. Pokud je dosah příliš daleko, nebudeme se moci přiblížit dostatečně blízko, což by eliminovalo možnost použití teleoperovatelného dronu. Takže gravitace, atmosféra, druhy, kterým pomáháme, nebo se kterými se setkáváme jako s nepřáteli, to jsou všechno faktory, které budou hrát roli, a taktický důstojník, který vede seznam, bude vypočítávat rizika a někde v dolní části stránky rozhodne, co se jeví jako nejefektivnější. Potom je to rozhodovací proces. Je to tedy dost daleko mimo mého rozhodovacího procesu. Jen se nechávám vést. Udělej to, jdi tam, udělej to, zabij to, zachraň to, udělej to, děkuji.